Na pražské ČVUT soutěžili roboti. Studenti prvního ročníku je sestrojili ze stavebnice. Vítězové získali půlhodinový let vrtulníkem, elektroniku nebo sud piva. 3, 2, 1, start. 4,5metrový kopcovitý terén muselo 24 robotů překonat co nejrychleji. Po cestě tam a zpět neupadnout a neupustit míček. Každý z týmů dostal tuto stavebnici a musel přijít na to, jak robota sestavit a naprogramovat, aby soutěžní úkoly zvládal úplně sám. Někteří vsadili na kyvadlovou houpačku, jiní spoléhali na efektně rotující odstředivku. Tak bohužel. Úvodní strategie byla vůbec dojet a teď strategie už žádná. No. Problém byl v tom, že máme asi moc těžký prostě zadek. Spíš spoléháme na fyzikální principy, takže tady je vidět krásně taková naše odstředivka, která se teda chvílema chová jako prak. Vítězný robot dokázal dráhu projet za rekordních 9 vteřin. Jmenujeme se Sudoch Mod 700 a stavili jsme ho asi hodinu, pak jsme asi 3 hodiny programovali a pak asi 15 hodin testovali. Příští rok čeká studenty prvního ročníku kybernetiky a robotiky strategický úkol a nová překážková dráha. Magda Trojanová, Česká televize.